Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsem konečně zase zpět v mém domáckém bikeparku Kálnica, kde jsem teďka pár měsíců nebyl, takže hrozně se těším na to, že tady pojezdím svoje oblíbené traily. Celý bikepark je suprově našejpovaný, je krásný počasí, takže doufám, že tohle bude suprovej den na kole a že pořádně pošredíme. Tak jdem na to. Co se týče kola, tak dneska samozřejmě padla volba na mýho velkýho freeriďáka Rosebike Scrub, který je jako dělaný na ty velký skoky, které tady v Kálnici jsou. No a já už stojím na startu trati SPDH, takže to je nová trať, kterou tady letos kluci otevřeli. Na jaře jsme jezdili, jsou tady fakt velký skoky. Tohle kolo tady je jako doma, takže pojďme dát první jízdu a otevřít to pořádně z ostra. Tak jo, pojďme do toho, první tráť, SPDH, velký skoky, pojďme to otevřít trošku ve stylu. Samozřejmě, tady to je jedna z těch větších tratí, první skok, yes, druhej, dobře. Tak, tady taková ta sekce na srovnání trošku, shark fin, tady bychom to mohli flipnout, yes. Jo, OK, haha. Tak jo, tohle to je dobrý. Tak, pokračujeme dál rovnou, nebudem to zdržovat, jdeme do té druhé půlky. Tady kvotr, ten mám na druhou stranu, tak to je trošku vždycky boj s tím. Tak, krátký dropík. Tenhle ten skok, ten je těžkej docela. Yes! No tak, jako otvíračka, myslím docela dobrý. A už jenom hlavičky. Jaký transfer, wah! A jsme dole. Džiu! GoPro, stop recording. Do dnešního videa mám jednu takovou rychlou vsuvku a to, že na dirťáka Rosebikes The Bruce, kterýho jezdím i já, je teďka 10% sleva, to až do konce října, takže můžete ušetřit docela pěkný peníze na kolo, který je jedno z nejlepších na trhu určitě, takže pokud máte zájem o koupit novýho dirťáka Rosebikes The Bruce a to v obou těch verzích výbavy, tak pod videem vám nechám informace o tom, můžete se na to kouknout a s mým slevovým kódem můžete ušetřit nějaký peníze. Tak jo, jdeme zpátky do videa a jdeme jezdit. Odchytil jsem si tady Honzu Wolfa, známýho stylaře a samozřejmě jednoho z tvůrců Bikes on Film. Čus. Nazdar. A mohli bychom dát takovou vloženou sekci, nějaký bráb tamhle v poslední zatáčce, tady na tom Big Vitu. Honza to umí určitě o hodně líp než já, tak uvidíme, jak se to komu povede a kdo tu poslední klopenku víc rozmasí. Tak yes. Jedeš první, já to tam jdu natočit. Yes, jdem na to. Kvalitní šreditba. Tak jo, Wolfík vybral tady tu klopenku, tu předposlední a já to zkusím asi tamhle v té úplně poslední, předám kameru a uvidíme, jak se to podaří mě. Tohle debil, to jsem neviděl. Tak díky za featuring, jdeme jezdit dál. Ještě raz. Jedem? OK, takže jedeme na tu Big Airlineu, jedu za Teokováčem a jdem se na to podívat.
jak jsem říkal, největší skoky samozřejmě tady v Kálnici. Tamhle ta tráť už je rozhodně fakt hustá, ta není pro žádný začátečníky, ale spíš pro postřílený lidi, kteří fakt už skáčou a vědí, jak na to. Tak, tohle byla ta rozehřívačka a jedem na tu plnotučnou fázi tohohle trailu. Teď ten nejdelší. Yeah! Yes! Jo, tenhle trail, jak říkám, ten je fakt ostrej. Tady je potřeba to mít přece jenom už trošku v pracce. A jedeme i na airbag, jo? OK, to flipuje. Já, dobré. Mega. Já jsem tady teďka u toho největšího skoku na Big Airline, který je tady za mnou. Tady odraz, dopad až úplně tamhle. Je to fakt už docela velký skok, spíš takový posílák, ale člověk na to jede jako docela velkou kudlu. A tenhle jsem skok, já jsem ještě nikdy neflipoval. Určitě už jsem někdy flipoval i větší skoky, ale tady samozřejmě je docela složitý to, že tady člověk najíždí z té zatáčky, takže je to docela technický a docela by se mi líbilo to dneska flipnout. A tady teďka Vláček, Filip Dian, Adam Semerák za mnou. Jo! Docela by mě zajímalo, jak dlouhej ten skok vlastně je. Vždycky se tady říká nějakých 15, 16 metrů, něco takového, takže zkusím to odkrokovat. Uvidíme. Stojím teďka u té hrany, tak uvidíme, kolik kroků, na kolik kroků to vydá. No tak je to nějakých 16 jako opravdu pořádných kroků, takže ten skok opravdu bude mít nějakých těch 16, 17 metrů, něco kolem toho v tuhle chvíli. Takže já si teďka půjdu skočit ještě jednou, nacítit tu rychlost a doufejme, že potom bych tohle mohl teda flipnout. Já si to ještě teda skočím rovně asi, bo určitě. Tak, pojďme ještě vyzkoušet jednou rychlost na to. Jo, to bylo dobrý, si myslím. Hele, já myslím, že rychlost mám už docela nacejtěnou na to, takže by to snad mohlo být v pohodě. A teďka tamhle nahoře je Filip Dian, samozřejmě jeden z místních stavitelů, který už tady to flipoval nesčetněkrát. Říkal, že to pošle teďka, tak uvidíme, necháme ho jet, koukneme na to, jak to bude vypadat. Yes! Hustě! Nebudu hádat, když řeknu, že jsem z toho trošku nervózní, ale myslím si, že není důvod, aby to neklaplo, tak pojďme to dát společně. OK. Můžu? Jedu! Yes! Dobré! Dobré, dobré! Samozřejmě vždycky jako větší flip. Před tím odrazem je to trošku nepříjemný, ale nakonec pohoda, docela příjemný skok. A jsem rád, že jste u toho byli se mnou. Hoši, díky za točení. Filip Dian, Adam Semerák. Díky.
Tak a tak si to ještě dojedeme přes ten airbag, aby jsme mohli zkusit dát front flipa, přece jenom na tom velkém kole. Uvidíme. Yes! Tak jo, z dnešního videa už to pomalu bude úplně všechno. Byl to naprosto skvělej den tady v bikeparku Kálnica. Jak jsem říkal, to jaro a podzim jsou tady vždycky úplně bezkonkurenční a já tady rozhodně nejsem naposledy a věřím, že to taky není poslední video, na který se můžete těšit odsud. Já jsem si to naprosto skvěle užil, to ježdění bylo parádní, traily našejpovaný. Mám samozřejmě velkou radost z toho flipu na tom velkém skoku, protože měl jsem to v hledáčku už nějakou dobu, ale nedostal jsem se předtím k tomu, takže mám radost, že to padlo takhle z první, že to mám odškrtnutý a mám tady ještě další věci v hledáčku, takže to možná bude třeba předmětem nějakého dalšího videa. Tak jo, to už bude úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!